balíte? Zdeno! Čest. Čest. Posaď se. Zrovna si vybírám kádry. Nesedneš si? Potřeboval bych spolehlivýho člověka do čela rozvědky. Co? Řídit tajnou službu. Já? To myslíš vážně? A proč ne? Mluvil jsem o tobě se Slánským. Hodně se mi líbilo, že to je o autentických, opravdových postavách a hodně mě zaujalo, že ten film je takový prorocký, respektive ten příběh, že vlastně už v tom roce 2011 jsem měl pocit, že se řídíme vlastně trošku dost podobným směrem, jako jsme se dořítili za období té třetí republiky po válce až do toho slavného února 48. Teď je ten pocit samozřejmě ještě intenzivnější a z tohohle hlediska mě vlastně trochu mrzí, že jsme nebyli schopni ten film zrealizovat dřív. Ta příprava, úprava toho scénáře, stenčit ho i tak, ten film je poměrně dlouhý, že jo, ale to nám zabralo hodně času, shánění peněz na historický film taky zabere trochu času a tak ten film přichází na svět teď. No tak povídej, co pak se teď v Londýně dobře prodává? Myslím to vážně, strana teď bude potřebovat peníze. Hodně peněz. A oni se Goldbergerovi znali. No je to vlastně o tom, kam až jsme schopni zajít v touze po mamonu a pomoci. A vlastně, když se člověk za sebou ohlídne, tak zjistí, že takovou salámovou metodou vlastně plíživě nejdřív přijme jako jednu nějakou takovou svinárničku nebo něco, co jako mu není příjemný. A když přijme tu jednu, tak pak už zase přijme tu další. A ta předtím už mu připadá vlastně úplně normální. A takhle se to na sebe nabaluje, až najednou vlastně většina těch postav z toho filmu, když ji nepožadal ten systém sám, což si vypořádával mezi sebou docela hutně, tak se nakonec vlastně ty figury požrali, hodně z nich vlastně sami. Což dává nám docela velkou naději, protože vlastně i ty velký sviňáci mají, jak je to člověku dáno, nějaký svědomí. A to je dohnalo. A když se na sebe pak po těch letech podívali do zrcadla, tak to asi nebyl hezký pohled. Já se o nás postarám, o oba. Ochut to. Teď je to tak, že buď děti, anebo politika. Takže je třeba si vybrat. On se vlastně v tom soukolí odstnul v podstatě shodou náhod, že byl ve správný čas na správném místě, čemuž on docela intenzivně i pomáhal. A měl různé ambice a jako, ano, jako manipulátor byl velice zdatný a šikovný. 200 tisíc pro mě, 200 tisíc pro tebe, a zbytek dále straně. A ministerstvo vnitra na zpravodajské účely. Co říkáš? Ta vizuální podobnost byl jeden z aspektů při tom obsazování. Určitě to hrálo velkou roli. A takže i typově jsem se snažil dohledávat Gottwaldy, Slánský a tyhle lidi tak, aby jako těm předobrazům byli podobní. A v tomhle směru se samozřejmě Jirka nabízel. Musím říct, že bylo hodně lidí z okolí, který mě od tohohle obsazení zrazovali, že to bude na Jirku jako příliš velký úkol. A pro mě bylo, já teda zaprvé jsem mu věřil, že se toho zhostí jako velký úkol, že bude opravdu jako velice dobře na tu roli připravený. A za druhý pro mě bylo strašně důležitý, aby ta postava byla uvěřitelná jako hoštapler. A Jirka to v sobě má. Prostě
Já bych asi málo kterýmu vynikajícímu českýmu hercovi v tomhle věku byl schopný uvěřit, že to nehraje, ale že to prostě v sobě má. A Jirka prostě tuhle temnou zvláštní polohu umí a ani nemusí moc předstírat, anebo se do ní tlačí, že i když on je velice pohodový, zábavný a veselý chlapík, tak přes ty oči a tak v sobě nějakou temnou, jako zajímavou linku prostě má, a to se mi líbilo a věděl jsem, že Jirka to bude umět přenést na plátno a myslím, že se mu to podařilo. Pak pro mě teda hrozně milý překvapení bylo, a to bylo obsazení s někým, s kým jsem neměl vůbec žádnou osobní zkušenost. A to byla Kateřina Winterová. Pro mě ze záhadného důvodu ve filmech neúplně doceňovaná, obsazovaná herečka. A to byla až jako jímavá zkušenost, protože s ní ta spolupráce byla bezvadná, a to, co odevzdala na place a to, co leze pak z toho plátna, to si myslím, že je úžasný. Tak já jsem si každou tu věc, která je ve scénáři, ověřoval z víc zdrojů. Měl jsem k tomu velice schopné poradce, historiky, a měl jsem i k dispozici ty materiály, který o sobě nepovídal přímo ten hlavní protagonista. Takže já jsem si ty věci porovnával, protože jsem tím, že ten film pojednává o reálných postavách, chtěl, aby ten film byl maximálně pravdivý, aby ty zdroje byly ověřený. Takže s tím jsem si dal jako velkou práci mít tady ty rešerže, abych si byl jistý s těma obrazama, který budu točit, že historicky sedějí. A pak byla další fáze ten film obsadit. Těch postav v tom filmu vystupuje hodně. To je taková pro režiséra velice příjemná a taková kreativní část práce. A opíral jsem se tady o lidi, se kterýma jsem měl, buď jako producent nebo režisér, nějakou zkušenost. A ty jsem pak doplňoval o herce, o kterých jsem věděl, nebo jsem je viděl buď na divadle nebo v jiných filmech, o kterých jsem věděl, že budou schopní udržet v průběhu toho natáčení, který trvalo skoro celý rok na etapy, udržet tu svoji postavu v nějaký jednotný a pevný lince. V tom mi byly jako velkou oporou, protože při tak velkém množství postav je poměrně snadný si uhlídat ty hlavní postavy, ale ty postavy, které jsou pro film důležitý, tak aby v tom filmu nějak nepluly z jednoho extrému do druhého a byli jako v lajně, tak to myslím, že se nakonec podařilo. Za to ale patří velký dík teda těm hercům. Byli mimořádně soustředěný, připravený, a ta spolupráce na place byla strašně pěkná. Make it legal. Please. I also hear. You were born a Jew. Jews should be helping each other. Jews from America helping through my organization. Now you can help us as well. But you'll have to start paying us, like everyone else. Let's start with 50 crowns. Mm-hmm. Per person. That's very kind of you. Vlastně spolupracuju se štábem, který jen málo kdy obměňuju. A ten štáb byl velice soustředěný a byl mi velmi jaksi nápomocný. Velmi. Ty lidi pod tím chtěli být podepsaný s veškerým svým umem, a to je pak vlastně k nezaplacení. Ta práce opravdu byla velice soustředěná.
od příprav pak i po samotné natáčení, teď vlastně přes postprodukci, takže v tomhle směru jsem měl vlastně velký štěstí. Je to vlastně jedna z věcí, kterou mám na filmu rád, že tím, že to je kolektivní dílo, tak když se vám podaří se skládat tu chemii, aby ten tým celý nějak jako fungoval, a tak vlastně vám pomůže v tom, že pak třeba to, co se dostane na plátno, je vlastně lepší než to, co by, lepší než ten režisér třeba, jako jo, teď nechci, aby to vyznělo nějak divně, ale se skládat dobrý tým a obklopit se dobrým týmem je samozřejmě hrozně důležitý. Zvlášť, když to natáčení trvá tak dlouho. Doctor, stop thinking about horse and money and go home to your pregnant wife. The party always comes first, Mr. Jacobson. If nothing else, Doctor, I gave you the chance to be a better person. No, myslím si, že to přímo vlastně je film o politice, myslím si, že to je film o lidech. Byl bych vlastně moc rád, aby si lidi na ten film našli cestu a přišli.